Dobrý den, jmenuji se Míša a vítám vás u nového pořadu Game Section Rewind, kterým vás budu pravidelně každý měsíc provázet a informovat o těch nejdůležitějších událostech uplynulého měsíce. U prvního dílu si ale udělejme menší bonus a pojďme si připomenout, co důležitého a zajímavého se stalo od začátku roku 2013. Začátek roku byl ve znamení smutku, a to zvláště kvůli krachu firmy THQ, která stojí za herními tituly jako Red Faction, Saints Row, strategií Company of Heroes a mnoha dalších. Společnost rozprodala 22. ledna s výjimkou jednoho všechny svoje studia a přidružený majetek. O vyvíjené hry bychom se lebát neměli, jelikož přešly pod křídla jiných vývojářských studií, které je dokončují. Dále jsme se na PC, PS3 a Xboxu 360 dočkali vydání remakeu hry Devil May Cry s lovcem démonů Dante. Hra rozhodně není špatná, ovšem její prodeje nejsou nejlepší. Únor nám přinesl jak zklamání, tak i potěšení. A někam na toto pomezí se řadí i Dead Space 3. Názory se různí, jedni říkají, že hra špatná není, jiní vyčítají absenci hororové atmosféry, kterou obsahovaly předchozí díly. A náš názor? Ten jste mohli vidět v pátém díle pořadu Game Section. Asi největší zklamání. I tak se dá označit hra Aliens Colonial Marines, která se vydala na pulty obchodů 12. února, ale několik bugů, špatná umělá inteligence a zastaralé technické zpracování sráží hru mezi velmi průměrné tituly. Od průměru přejdeme na vrchol, aspoň tedy ten grafický. V polovině února se k nám totiž dostala hra Crysis 3 s úžasným technickým zpracováním, skvělou hratelností a nádherně zpracovaným herním světem. Jenom ta herní doba by mohla být trochu delší. Tento měsíc se ovšem stal významným také pro všechny příznivce konzolí, jelikož byla oznámena herní konzole PlayStation 4, která nově poběží na klasických, lehce modifikovaných procesorech, kombinující jak procesorové, tak grafické jádro vyráběné společností AMD. Bohužel datum vydání je neznámé a předběžně se mluví až o čtvrtém kvartálu roku 2013. Zároveň také byly ohlášeny herní tituly, které budou dostupné exkluzivně pro tuto platformu, jako například Infamous nebo Killzone. 5. března k nám zavítal nový Tomb Raider. Vývojáři se tentokrát rozhodli začít s příběhem od začátku, takže hrajeme za mladou Lara Croft, která se do své role průzkumnice teprve dostává. Dále stojí za zmínku představení nového Battlefieldu 4, který navazuje na svého předchůdce. Doplouvat k nám také začaly zvěsti o novém Assassin's Creed 4 pod titulem Black Flag, kterého bychom se měli dočkat někdy v roce 2014. A zapomenout nesmíme na Čechy vyvíjený PC armádní simulátor Arma 3, který nejenže vypadá velmi dobře a vychází již velmi brzy, ale stačil se také již dostat na zakázaný seznam her v Iránu. Král stealth žánru, tak by se dala nazvat série Thief, jejíž další pokračování je naplánováno na rok 2014. Těšit se máme především na nový grafický kabátek založený na upraveném Unreal Engine 3, nové vychytávky pro hlavního hrdinu a samozřejmě samotný stealth prvek celé hry. Téměř na konci měsíce jsme se dočkali dlouho očekávaného třetího BioShocku Infinite. Ve scénáři mám napsané nejlepší hra všech dob. Toto rozhodnutí již nechám na vás, případně na recenzi, kterou najdete v šestém díle našeho pořadu Game Section. Saints Row. Tuto naprosto šíleně ujetou herní ságu čeká další přírůstek do rodiny a rozhodně nemíří nízko. Zahrát bychom si tentokrát měli rovnou za prezidenta Spojených států amerických a mezi nepřáteli by se měla objevit mimo již známých gangů i mimozemská rasa Zinců. Doufáme, že se hra podaří a přechod pod německou firmu Koch Media po krachu THQ ji neublíží. Vyjít by měla již 23. srpna. A nyní se už pojďme podrobněji podívat na uplynulý měsíc duben. Začátek dubna byl podobně jako leden poznamenán uzavřením studia. Tentokrát to bylo LucasArts, známé pro herní tituly jako Star Wars, Indiana Jones a mnoho dalších adventur. Ze studia byla za posledních pár let propuštěna třetina vývojářů a díky akvizici společností Walt Disney v roce 2012 byly nyní všechny licence převedeny na Disney Interactive Studios. Electronic Arts. Herní gigant, kterého asi není třeba dlouze představovat, si vysloužil od spotřebitelů již druhý rok v řadě ocenění nejhorší společnosti v Americe.
Hráčům se nelíbí, že se firma snaží vyždímat ze zákazníků peníze na každém kroku a navíc vypouští do světa nedodělané hry. Poslednímu tvrzení nahrává nedávné vydání hry SimCity, které bylo nějaký čas po uvedení prakticky nehratelné. Fanoušci sci-fi se dočkali. A 26. dubna vyšla hra Star Trek, která vyplňuje příběhové mezery mezi prvním a připravovaným druhým filmem z nové řady. Zahrát si v ní můžeme za oba hlavní protagonisty, kapitána Kirka a Spocka. Herní postavy odpovídají těm filmovým a jsou i dabovány stejnými herci. Hra bohužel není postavená na žádném z novějších engineů, takže nemůžeme čekat žádné grafické orgie. Pokud máte rádi herní sérii Batman, tak si zapište do kalendáře datum 25. října 2013. Chystá se totiž další pokračování, tentokrát s podtitulem Arkham Origins. Příběh se bude odehrávat opět v Gotham City, několik let před událostmi z Arkham Asylum. Dočkat bychom se měli nových batmanovských hraček, nového systému rychlého cestování mezi lokacemi nebo například vedlejších misích, při kterých si budeme moci zlepšovat reputaci u policie. Hra bude na pultech obchodů pro platformy PC, PS3, Wii U a Xbox 360. Teď zde máme něco pro fotbalové fanoušky. Jako 21. v řadě se objeví FIFA 14. Nějaké výraznější vizuální úpravy zřejmě čekat nemůžeme. EA nás ale přesvědčuje, že velké změny se dějí pod kapotou. Opět by například měla být kompletně přepracovaná fyzika a chování míče, které by měly ovlivňovat například povětrnostní podmínky na hřišti a způsob, jakým se hráč k míči dostane. Ta by se k nám měla dostat v září tohoto roku. Společnost Bethesda Softworks spolu se zakladateli značky Resident Evil chystají děsivý survival horror The Evil Within, který by měl probudit hororovou herní scénu a konečně nám přinést řádnou dávku strachu, který poslední dobou u her spíše slábne. Podle slov vývojářů nám bude doslova tuhnout krev v žilách při bloudění temnotou. Budeme se muset vypořádat se spoustou odporných monster, ale také si sem tam odpočineme u nějaké logické hádanky. Hra je naplánována na rok 2014 pro PC, Xbox 360, PS3 a Next Gen konzole. Bohužel duben se také neobešel bez zrušení hry. Tím vyvoleným se kvůli nízkým prodejům stalo pokračování akční hry Rage, vydané v říjnu 2011. Dále jsme se dočkali pár oficiálních informací o připravované hře Dark Souls 2, která si chce zachovat svůj štítek nejtěžšího RPG poslední doby. Vývojáři pro tentokrát chtějí po neúspěšné konverzi prvního dílu na PC oslovit větší masu hráčů a slibují, že hra bude velmi dobře vyladěná. Můžeme tak čekat přepracované ovládání a optimalizaci. Hru bude pohánět i nový engine, který bude připraven jak na PC, Xbox 360 a PS3, tak i novou generaci herních konzolí. Na závěr si ještě připomeňme vydání čistě multiplayerové střílečky Shotmania Storm od vývojářů populární Trackmania a také nový díl hry Dead Island s podtitulem Riptide, která se od svého předchůdce bohužel nepoučila z chyb. Hraní je stereotypní a příběh béčkový a i přesto, že masakrování zombie jde hře velmi dobře, nezlobili bychom se, kdyby byla pouhým DLC do prvního dílu. Tak a to je pro dnešek všechno. Děkuji, že jste se na tento díl podívali a doufám, že se vám líbil. Nezapomeňte se také podívat na naše ostatní videa na YouTube nebo streamu a pokud chcete mít všechny novinky co nejdřív, navštivte také náš web. Všechny odkazy naleznete v popisku videa. Já se s vámi nyní loučím a budu se těšit zase za měsíc. Ahoj!